Nazdar lidi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a dneska se podíváme opět na Moebia a na jeho velkolepou scifárnu Svět Edeny. Vydalo ji tady Argo a jak vidíte, ta knížka má naprosto obří formát, má přes 400 stran a najdete tam vlastně všechny příběhy, které Moebius vytvořil kolem tady tohoto světa. Ono to začalo jako obyčejná reklamní zakázka od Citroenu, kdy Moebius jako v té době dělal na nějakých filmech, kreslil Chodorovskýmu Inkál a už dlouho neudělal žádný komiks, který by si sám napsal. A najednou, puf, dobrý den, my po vás chceme 6 stránek komiksu pro naši společnost. A Moebiovi se úplně rozzářila očička, konečně komiks, kde se může sám realizovat, takže potom skočil a místo 6 stránek vytvořil komiks, kterých má skoro 40, o takových dvou mechanicích, kteří vyráží na cestu za sebepoznáním. A později jako mu to nějak nedalo, ten námět se mu zalíbil, vrátil se k němu, vytvořil další příběhy z toho světa Edeny a všechny teďka vyšly sebraně tady v téhleté knížce. Jako říct, o čem to je, je hrozně složitý, protože nechci spoilovat. A je to komiks, který spíš než jako naděj sází na myšlenky a na takový ty Moebiovy vize světa, společnosti a všeho kolem. Jak už jsem říkal, tak hlavní hrdinové jsou teda dva mechanici, Stel a Atana. Odehrává se to ve vzdálené budoucnosti, takže oni jsou takový jakoby bezpohlavní, hrozně uniformní. Chybí tam jakýkoliv projevy identity, všechno, co jí tak pochází z přístrojů. A po jedné zakázce uvíznou na takovým jakoby asteroidu a přemýšlí, jak se zachránit, jak se z něho jako dostat pryč a shodou náhod právě se dostanou na Edenu. Což je ze začátku popisované jako rajská planeta, kdy tam máme první příběhy o tom, jak oni objevují sami sebe, návrat člověka k přírodě, právě uvědomění si vlastní sexuality, uvědomění si své vlastní osobnosti. A později to jakoby Moebius vyhání do takových jako víc epických rozměrů, začíná rozehrávat větší scifárnu, kdy se tam, jako, kdy tam nachází město jakoby jiných obyvatel, kteří jsou takový hodně konzervativní, hodně jakoby vychází z tradic svého náboženství a odmítají jako zkoušet něco nového. Je to takový jako ten izolacionismus. A tady tihleti jako betřelci zvenčí je konfrontují a zase tam jako Moebius ukazuje střed tady těchto jakoby ideologií a postupně to víc a víc graduje, propuká tam občanská a náboženská válka. Jak říkám, je to prostě komiks primárně o myšlenkách a primárně tady o těch jeho vizích. Mně se Edena jako taková hodně líbila, byť Moebiovo tempo vyprávění bylo na můj vkus občas až příliš pomalý. Jak říkám, on fakt jako nikam nespěchá, netlačí moc na ten děj, že tam má spoustu stránek jenom o tom, jak si postavy povídají, baví se teda o tom, jestli vyzkoušet nějaké ty nové věci, jestli se držet starých zavedených pořádků, jestli sníst to jablko, co tady spadlo na zem, nebo hladovět. A co mě trošku nesedlo, tak to bylo posledních 100 stránek, kde je závěrečný příběh jménem Sna, kdy Moebius ten příběh dál a dál větví a už začíná zacházet do takových těch jako fantastických říší. Už tam trošku vidím nějaký ty houbičkový vztahy, kdy tam zuří ta náboženská válka, máme tam nějaký ten starý pořádek, který reprezentuje Paterna, jakýsi netvor, máme tam proti němu ty dva poutníky, máme tam nějakou papežku, pak se ta bitva přenáší do snových rovin, pak je tam ještě úplně jeden jiný závěrečný twist, Moebius tam používá různý svoje novotvarný slovíčka, takže prostě spousta výrazů, které nedávají smysl a tady už jsem se prostě ztrácel a tady jsem se místy nechytal, ale jako závěr pochopíte. Co se týče kresby, tak jako haleluja Argo. Tenhle ten velký formát je neskutečně boží a ten Moebius v něm jako krásně vynikne. A konečně jako chápu nářky jako milovníků evropského komiksu, že tady krváci zmenšili Inkal, že tady krváci zmenšili Harzacha, protože jako koukat na Moebia v tomhletom, to je neskutečný. On ty postavy, on ten komiks kreslí tím svým tradičním stylem, řekněme jakoby jednoduše načrtnutý postavy, jednoduše, ale naprosto precizně. Nepoužívá tady to svoje šrafování. V těch prvních příbězích, kde ty poutníci hledají sami sebe, tak sází spíš na minimalismus, má tam třeba hodně veliký plochy, nebe, trávy, písku, jo, ukazují takové ty širé dálavy, v kterých se oni musí najít. A jakmile ten příběh jakoby víc graduje a posouvá se do roviny nějaké té náboženské války, tak ta jeho kresba se trošku víc blíží jakoby realističnosti, víc prokresluje postavy a zaměřuje se na ty střety. A co je naprostá paráda, tak to jsou obrovský jednostránkový panely, který tam Moebius má. Ty jsou boží po celém komiksu a ukazují tu jeho obrovskou fantazii a ty jeho fantasy jako magorický vize. Ať už je to o tom, jak tam startuje
pyramida do nebe, nebo různý ty kosmický plavidla, tak jakmile tam přijde jednostránkový panel, tak se tím budete kochat a říkám, tady krásně vynikne. Takže Svět Edeny, je to strašně zvláštní komiks, je to komiks plný myšlenek, kde ani tak nejde o děj. Jako je to stivko, je to o náboženské válce, je to o sebepoznání, ale prostě mnohem víc vás to bude nutit přemýšlet o tom, co se tam vlastně děje, o tom, jakým způsobem žijeme. Mébius tam, že jo, kritizuje prostě všechno, náboženství, společenský pokrok a tak. Je to krásně nakreslený, a jeho kresba se prostě posouvá tím příběhem podle toho, co chce zrovna vyprávět. Ten velký formát tomu neskutečně pomáhá a je bomba, že se tady Argo pustilo do média. Poslední dobou se přiznám, že mě tenhle ten autor začíná zajímat víc a víc. Ten Dlouhý zítřek jsem si užil, tohle jsem si taky užil a chci víc. Takže bomba, jako Edenu fakt doporučuju. Budu se těšit teda zase příště, dejte vědět, jestli jste Edenu četli, jak se vám líbila a komiksu zdar.